začátek chci sladké želé. Opravdu ho miluju. Želé? To je jednoduchý. Vezmu si láhev mé oblíbené Fanty. Ta to zvládne. To je dobrota. Dále si vezmu med, který taky prostě zbožňuju. Mňam. To je poprvé, co vidím lidi pít med. Kventina, nezbylo ti vůbec nic. Co? Ty opravdu, je ten kapka. Tyjo, co dělat? O, já vím. Někde v lese najdu medíček. A tady je. No doufám, že se mi včely nebudou chtít pomstít. A, asi budou chtít pomoct. Co to se jim uteklo? Ale hlavní věc je, že jsem si donesl tenhle úl. Je něm hodně sladkého medíku. Někde čas se ho smíchat s Fantou, aby vzniklo krásné želé. To je vynikající medík. Z lesa je to nejlepší. Tak, naliju ho tam. A pak to nechám zousnout. Hlavně je to hezky promíchat. A teď to dám do lednice. Zbývá jen chvíli počkat. A zatím, co budu čekat, můžu zahrát na telefonu. Tak, do toho, tu máš. Tak, dobrá. Já myslím, že udělám želé z jahůdek, borůvek a ostružin. Na to nacpu ty bobulky do láhve. Ale to jasně, že není všechno. Kventinův nápad s medem se jim moc líbil, takže udělám to tež. Bobule jenom zaliju medem. Určitě to bude moc dobré. Myslím, že vítězství mám v kapse. Oj, to vypadá krásně. A co tam dělá šéfka? Co milují všichni lidé na paletě? Jasně, že skytlsky. Tak proč nepsat Emily želé s těmito lahodnými bonbonkami? Nejdřív si vezmu červené a nasypuje do láhve. Dále si vezmu modré a udělám to samé. Pak zelené, žluté, oranžové a zase červené. Teď si udělám základ. Rozpustím cukr ve vroucí vodě. A výslednou kaši naliju na bonbony Skittles. A abych nemusela chodit do lednice, můžu použít tekutý dusík. Co to je? To je super věcička. To je zima. To je zajímavé. A k čemu to používáš? A jasně, že mi to nenapadlo hnedka. Udělám to taky. No a je to, máme hotovo. Dobrou chuť, malička. Konečně? Ty jo, želé z Fanty, to je zajímavý nápad. To je vynikající. Mňam. Teď ochutnám želé babičky. Co to je? Nějak to nezouslo. A ucpalo se to. No dobrá, toho teda nechci. A co udělá šéfka? Ty jo, to jsou skytlsky. Já je tak miluju. Výtečná chuť. Je to geniální. Šéfko, vyhráváš jednoznačně. Opravdu? To jsem teda nečekala. Děkuji. Tentokrát chci velkou sušenku Oreo. Uděláte ji? Snadno. Tak, nejprve si vezmu kufr, kde mám schované se zlaté čokoládové zásoby. Jen se na to podívejte, kdyby se cítili tu vůni. Prostě báječné. Nejprve tu čokoládu rozlámu na kousky. Tak. Hotovo. A teď ji rozpustím pomocí hořáku. Totiž tekutou čokoládu. Hotovo. To tak pálí. Ale já jsem profesionální kuchař, takže nulu čokoládu do formy a ani nemrknu. To je hrůza, to tak bolí. Proč se takhle trestat? Navíc je to všechno mnohem jednodušší. Vezmu běžné těsto a kakao Nesquik.
Pak všechno hezky promícháme. Tak. A vyválím z toho malé kuličky. Kuličku dáme do vaflovače, hezky to přimáčkneme a čekáme, až se sušenka udělá. No, je to lahodná čokoládová vaflička. To je vůně. Kventy, na čemu se směješ? Yes. Babi, proč si děláš takovou práci? Existují šetové Oreo. Proč se vařit? Podívejte se, jako hodně vypadají. Moc lahodně. Nemůžu se ovládnout. Musím jednou ochutnat. Jenom jednu. To nebude žádný problém. O, ta náplň je prostě božská. To je to nejlepší na světě. Mňam. Dobrá, ochutnám ještě jednu. To je tak vynikající. Quentin je prostě neponaučitelný. A já budu pokračovat. Vezmu si arašidové máslo a hezky s ní pomažu všechny sušenky. Maličká z toho bude nadšená. Teď dvě sušenky spojíme a máme z toho krásné velké Oreo. To je ale nádhera. Tak, moje čokoláda je hotová. Teď nadínám vrstvu vynikajícího krému a další čokoládu. A teď svoji sušenku ozdobím, aby vypadala úplně jako originální Oreo. Jen se to podívejte. Vypadá to opravdu jako pravé Oreo. Jsem geniální. Vítězství mám v kapse. Tadam! Quentin, já nechápu. Ty to děláš schválně nebo co? Co to povídáš, babi? Ale ne, sjedla jsem všechno náplň. To je hrůza. Musím něco vymyslet. A jasně, vezmu si růžovou nutelku. To bude skvělá náplň pro Oreo. Mňam, je vynikající. A můžete si nafokovat ty bublinky. Hustý. Tak zbývá nutelu pomazat všechny sušenky. No a mám hotovo. Můžu se podávat. Dobrou chuť. Tyjo, to je velká čokoládová sušenka. Vypadá tak lahodně. Chci jít nejrychleji ochutnat. I když má jednu obrovskou nevýhodu. Je strašně tvrdá. Promiň, šéfko, ale nechutná mi. Podíváme se, co mi udělala babička. Tyjo, to jsou pěkný domácí sušenky. Ale nevypadají moc jako Oreo. Tyjo, dobrý. I když vůbec nechutná jako Oreo. Ale jaký je v tom rozdíl? Hlavně, že mi to chutná. A zbyla sušenka od Quentina. Oni se nejvíc podobají pravému Oreo. Akorát ten krém je jiný. Tyjo, to je bubblegum Nutella. Hustý. To se mi moc líbí. Quentine, gratuluji ti k vítězství. Jo, já jsem vyhrál. Tyjo, to se není možný, babi. Tentokrát chci něco složitějšího. Chci sendvič. Uděláte ho? To zvládnu levou zadní. Vezmu si všechno nejlepší. Jahodový džem, Nutellu a čokoládovou pomazánku Milka. Oj, akorát to musím nejlepší fotelu sít. Vůbec mi to nejde. Quentine, pomůžeš mi? Snadno. Hned to zkusím. Vidíš? A je to. Tyjo, to je dobrota. Teď už si to nechci dát, babi. Co? Ukradla mi marmeládu. Že se nestydíš. Budu si muset udělat čokoládový sendvič. Stejně to bude moc a moc dobrý. Na tou stylu čokoládové pomazánky. Hezky to rozetřu. Zakryju dalším kouskem chleba. A svrchu na to nakreslím něco roztomilého. Třeba obličej pandičky. Babi, chceš znát můj názor? Není to roztomilé, je to banální. Navíc Emily se žádal o normální sendvič a ne o sladký. Já začnu sýrem. Nejprve se ho nastrouhám. A pak do něj přidám červené barvivo. A čím víc jich bude, tím to bude lepší. Takže z toho mám 6 hromádek barevného sýru. Dokoukáte, co? A teď tím hezky ozdobím toustík. Pak to zakryju dalším chlebíkem. A dám to zapéct. Toustovače budou toasty hotové za pár sekund. No a králíček není roztomilý.
babi, radši se podívej na tohle. Tohle nejsou prostě sendviče, ale další mistrovské dílo. Dáme na talíř a můžeš se podávat. Máš to nudný, já to mám prostě milejší. Už to máte hotový? Ale ne, co mám dělat? Ale něco najdu, s čím dělat sendvič. Hlavně, že nějaký udělám. Tak, to bych měl. A teď ho musím ořát. Použiju žehličku. To je ten nejrychlejší způsob. Vidíte, proč se to dělá tak dlouho? Já tam všechno za pár sekund. Vendě, nehoří ti to! Radoval jsem se moc brzy. Emily, omlouvám se. Wow, fuj, to ani nebudu ochutnávat. Vypadá to nechutně. A smrdí to spáleným. Radši ochutnám to na sírový sendvič od šéfky. Ty, on je taky duhový, to vypadá úžasně. Mňam, to je lahoda. Moc mi to chutná. Mňam. No a teď zbývá jen ochutnat babičiny roztomilé chlebíčky. Tyjo, to je roztomilý. To vypadá jí nejlíp. To je dobrota. To je báječný. Babičko, gratuluji ti k vítězství. Jsi nejlepší. Já věděla, že to bude chutnat, vnučko. Děkuji. Čím začneme? Čipsu, moc si miluju. Doufám, že zvládnete. Snadno, na to se musím zařát. Přesně tak, pěkně se protáhnout. Oj, mé věku už se nemůžu tak kroutit krkem. Na co mi vůbec bude rocička? Jsou to jen čipsy. Proč je vůbec vařit, když si můžu vzít Pringles? Mimochodem, jsou moc dobrý. Mňam. Jo, to je nudný. Já začnu krájením brambor. Mám na to dokonce speciální věcičku. To je rychlost, co? Dále následuje sýr. Rozhodl jsem se, že nebudu dělat obyčejné chipsy. Budu mít chipsy jako z restaurace. Tenhle dlouhý kus sýra musím nakrájet na stejné části. A pak do každé zapíchnout bramboru. To koukáte, co? To jste ještě asi neviděli. No, já jsem prostě geniální. Dá se, že šéf dělá něco neobvyklého. Jasně, já taky nebudu dělat obyčejné bramburky. Moje čipsy budou z ovoce. Na to stačí nakrájet různé ovoce na plátky. Tak. A pak je pověsím, aby trochu oschly. Udělám to s pomocí kolíčku. Oj, tak to jsem trochu přehnala. Omela jsem si všechny čipsy. Och ne, budu si muset rychle udělat vlastní. Začnu bramborama. Tak, nakrájíme. Teď budu potřebovat olej. A hodně oleje. Vyliju ho do pánve. A šoupnu do něj šiny brambory. O, caká to, to bolí. Ne, pomoc. Neměla si tam dát tolik oleje, je toho strašně moc. Zdá se, že mé ovoce je hotové. Jsou to výborné, zdravé čipsy. Líbí se vám to, šéfe? To je hnus. Radši se podívejte na šéfa. Ten ví, co dělá. Například z těch velmi ostrých čipsů. Udělám strouhanku. S nimi je to lepší nepřehánět. Tak to by stačilo. Teď je rozmixuju. To krásně voní. No, teď obalím se obrovské čipsy ve vejci. A pak ve strouhance. Pak už zbývá jen usmažit. Tak. Jen se podívejte na tu krásu. Vítězství vám v kapse. To bych se divila. Vypadá to spíš jako řízky. Počkat. Odkud je ten kous? Ježiši, vzpomněla jsem na sebe bramburky. No, teď už to nejsou čipsy, ale uhlíky. Nezlob se, všichni budeš mít štěstí. Wow. Tak, tak, tak.
Tyhle černé spálené chipsy nebudu ani ochutnávat. Fuj, vypadají nechutně. Radši ochutnám tyhle červené řízky. Jo, to jsou ty nejpodivnější chipsy mého života. Doufám, že jim budou chutnat. To je dobrý. Jejda, ne, nechutnej mi. Nemám ráda pálivé. Poslední nadějí jsou tyhle ovocné bramburky, které dělala babička. Vypadají lahodně. A taky mají skvělou chuť. Moc nechutnají. Babička, gratuluji k vítězství. Hurá, hurá. Oj, můj záda. Tentokrát chci dortíček. Zajímavý úkol. Jakou mu dělat formu? Pamatuj si, že jsem jako malý pořád hrál basketbal. A byl jsem v něm nejlepší. Ale jednou jsem udělal něco naprosto hloupého. Byl to ten nejdůležitější zápas mého života. Už jsem skoro měl koš, ale pak jsem spadnul. A míč je trefil rovnou do hlavy. Byl jsem strašně naštvaný. Byl to takový trapas. Všichni se mi smáli. A teď si musím osušit slzy. To trauma zvládnu. Udělám dort ve tvaru basketbalového míče. A jestli vyhraju, těch vzpomínek se zbavím jednou provždy. A já udělám nutce roztemilý dort. Každou vrstu opatrně pomažu marmeládou. Pokud ty se rozumně otevřu, sakra. Někteří dokonce kvůli stáří začali ztrácet sílu. Ach tak? To nic, teď ti ukážu, co umím. To budeš koukat. Ujoj. Já nic, lalala. Paráda. Tak první do toho vrstu pomažu džemem. Myslím, že je to skvělé. Bude to určitě vynikající. Chloe, proč děláš dort? Už začínám. Udělám Minecraftový dort. Nejprve ten kulatý dortový základ trochu vylepším. V Minecraftu není nic kulatého. To je skvělý meč. Hej, můžeš být trochu opatrnější? Mimochodem, teď dělám vrstu borůvek, které pak musím posypat moučkovým cukrem. A já musím dort umazat oranžovým krémem a pak ho hezky uhladit. Tak, teď se zmutuji špakličku a začínám. Teď musím dělat proužky pomocí černého marcipánu. To bude ale něco. A taky si vzpomenout na nápis. Tohle je napsáno na basketbalových míčích. Super, jsem skvělý. A já si musím nadělat čtvercové kousky ze žvíkaček. Červené. Bílé. A černé. Jimi pokryju základ dortu a budu z toho mít dynamit jako v Minecraftu. Ještě je ochutnám. Mňam. Tak a můžu začít. Myslím, že to byl fakt skvělý nápad. A vy máte rádi Minecraft, děti? Napište nám to do komentářů. Tak ještě chvilku a budu to mít hotový. Wow, to je teda něco. A poslední úprava. Knot. No Lensday, tak si můžeš vybrat vítěze. Ty, už jen daty prý tak lahodně. Myslím, že nejprve ochutnám telefonní dynamitu. To byl originální nápad. Je opravdu vynikající. A teďka ochutnám babičin dortík. Jako vždycky udělal něco opravdu roztomilého. Borůvka. Miluju je. A je chutná samotný dortík. Je prostě neskutečný. Zbyl dort od šéfa Kennyho. Nápad s basketbalovým míčem byl skvělý. Zaslouží si respekt, kámo. Tak, pojď ke mně. Pláni, to je tak dobrý. Šéfe, ty jsi úplný kouzelník. Gratuluji ti k vítězství. Hurá, jsem nejlepší, jo. Tentokrát si něco vydatného. Špagetky.
uděláte je pro mě? OK. Těstoviny? To dokážu. Myslím, že mám dokonce skvělý nápad na podání. Nejprve bych si měla uvařit špagetky. Dále si vezmu červenou cibuli a nakrájím ji na malé kousíčky. To je hrůza, teď si bych chce brečet. Teď na to ale není čas. Musím do špaget hodit cibuli, aby získala požadovanou barvičku. No, povedlo se. Nastal čas sám vysvětlit, jak budu tyhle špagety podávat. Vezmu si jehlicu na pletení a namotám na ně špagety. A bude z toho moc dobré klubíčko. To koukáte, co? Ale prosím tě, babi. Vlastně si udělal špagety koupené v obchodě. Já si je udělám sám, jako profík. Vidíte, jakého pomocníka? Sám mi udělal špagety. Teď je musím vařit v vroucí vodě. Všechny tam hodím. A musím chvíli počkat. To je všechno taková nuda. Proč neudělat sladké špagety? Objednám si tuhle skvělou sadu a můžu začít. Jo, mám to. O, a tady je. Paráda, udělám ty nejlepší špagetky. Wow. Vypadá to fakt cool. A další velké plus je, že recept je už v balení. To znamená, že stačí udělat všechno přesně podle pokynů a vítězství budu mít v kapse. Jen se podívejte, jak je to roztomilé. Je to taková malá, ale tak dobrá porcička. Jestli se musí zamíchat, teď tuhle směs dám do sáčku a začnu mačkávat špagetky. Tyjo, to je hustý. Rychle to ochutnám. Mňam. A může pokračovat. Teď rozmícháme ještě tuhle směsičku a udělám z ní dvě nejmenší vajíčka na světě. Teď to hezky vyválím. Odštípnu z toho kousek a dám do formičky. Přidám žloutek a voilà, vajíčko je hotové. Jen se na to podívejte. Co je roztomilý? Myslím, že s tímhle určitě vyhraju. Babi, co děláš? Nespis, buď se. Jasně, díky, že jsi mě probudila. Moje klubko už je hotové. Dám ho na talíř a může se podávat. Šéfe, to je mistrovské dílo, co? To určitě, babi. Já udělám těstoviny s mořskými plody a parmezánem. Tohle je mistrovské dílo, babi. Lenzi bude mít radost. Mimochodem, na čase zjistit, kdo v tomhle kole vyhraje. Bellissimo, jsem nejlepší. No jo, prosím tě, ty jsi sebevědomej. Dobrou chuť, nočko. Ty jo, to je zajímavý. Všechny prá takhle hodně. Nejprve ochutám těstoviny od šéfa Kennyho. Opravdu miluju krevetky. Tak. Úžasný, je to opravdu moc dobrý. Teď chci ochutnout babičino klubíčko. To je fakt roztomilý. Byl to skvělý nápad, babi. Akorát to divně smrdí. Fuj, jestli odstít cibule, fuj. Zbylo už jen tohle roztomilé nudle od kole. Tyjo, to je tak roztomilý. Jako pro barvínky. Ochutnám. Miluju to. No kole, gratuluju ti k vítězství. Je to opravdu moc dobrý. Jo, hodně jsem se snažila, jen takovou radost. Jsi šikouka, vnučko. Co chce naše malička Britney? Že dáme se trochu pozornosti. Britney chce limonádu. Zvládnete to? Jistě, že? Ach, ty týnečři, pořád jsou na telefonu. Tak, já udělám citrusovou šťávu z pomeranče a grapefruitu. Tak, do práce. Jejda, s tím už tam něčem něco je? No tak makej! Je úplně rozbitý. No dobrá. Teď vám babička ukáže, co umí. Už jste někdy viděla babičky tak silné ruce? Teď jen vezmu větší sklenici. A začnu mačkat pomeranče holýma rukama.
skvělé, to je mnohem lepší než nějaké mašiny. Další pomeranč. A tady je, to je moje. Mačkám. Dobrá, dobrá, jen smačkejte. A já se asi převléknu do vhodnější formy. To je hned jiná věc. Jo, já nejsem šéf kuchař, ale také profesionální barmenka. A teď malé Britně namíchám tu nejlepší limonádu v jejím životě. Naluju tam trochu kokosového mléka, jahodové šťávy, pomarančového džusu a jablečného. A teď to hezky promíchám. Jo, tohle prostě miluju. Je to ten nejoblíbenější čas práce barmana. Teď nalou všechno do sklenice. A dám tam brčko. Chytejte! Šéfe, jsi v pohodě? Mandy měl to chytit, ale ouha, snad nikdy jindy. No nic, namíchám novou. I když proč se namíchávat, když můžu dělat krásnou vícvrstou limonádu s různými vrstvama a různými příchutěma. Ty jo, to vypadá skvěle. A citron na ozdobu. Perfektní. Majle, měla si, jak se mě podíval. Wow, to už mají všichni hotovo. A co já? Nutně musím objednat koktejl pro malou ségru. Skvělý, tak a teď čekám. A tady je poslíček. To je tak divnej, ale díky. Jo, to vypadá bezvadně. Tak, vymačkala jsem poslední citrusy z téhle místnosti. A teď se můžu vrátit k milé babičce. Do limonády ještě hodím citrony, borůvky a jahůdky. A promíchám to. A může se podávat. Super, tak jdeme ochutnávat. Maličká Britny musí si brát limonádu, která ti bude chutnat nejvíc. Ano, začni. Wow. Páni, to je krása. Hned to ochutnám. Wow, to je dobrota. Ale bylo toho málo. A co je tohle? Jo, to už je velikost pro mě. Teď si odluju do sklenice a ochutnám. Vypadá to hezky. Wow, to je osvěžující. A co je tohle? Koktejl z mekáče? Hustý, teď to ochutnám. Jejda, něco je špatně. Pohání, co se stalo? Kde je Britney? Zdá se, že Mandyn koktejl byl opravdu bombastický. Vidíte ji tam? A tady je, jak se máš? Tiše na pohodě? Možná na to není čas, ale musíš brát vítěze. Vyhrává babička. Oho, já jsem tak ráda. Malá Britney ještě hladová. Chceme rychle vidět, co chceš. Ukaž nám to. Co je tam? Pizza? Páni, hustý. Na všechno bude. Jste všichni ready? Tak začínáme. Ano, nejprve si udělám těsto na pizzu. To je ale nezdravé, vnučko. A já už začnu. Nejprve si udělám těsto na pizzu. Nasypu mouku, rozbiju vajíčko a naliju tam mlíko. A teď to promíchám rukama. Oho, to je tak slizký. Hustý. Oj, hepčí. Tak, těsto dopadlo skvěle. Teď se musím trochu proměnit, abych udělala pravdivou pizzu. To teďka budete koukat. Koukejte, želví ninja. Já teďka tomu těstu ukážu. Tomáš, Tomáš. Na. Jej, babi, žiješ? Bouchla jsem tě hodně. Promiň, nezlob se. Mandy, dej mi ty své hračky. Neumíš si v klidu hrát. Dělej pizzu jako ostatní, laskavě. Dobrá, babi. Teď to těsto roztahám rukama. Opatrně, i když mám tu nachystaný ještě jeden převlek. Teď vám ukážu, jak to umím s válečkem. Tak, rozválím to. Do toho. Skvělý. A teď je to perfektní. A co když těsto chytím rukama? Chytám. Je, babičko, neudělal jsem to schválně.
Mandy, můžeš klidu vařit, už mě vytáčíš. Promiň, promiň. Ale já vím, co mi také pomůže. Meč! Teď to rozvykám jako Leonardo. Kia! Tentokrát už jsem připravená. Babičko, spranej se kryš, protože tuhle mašinu lze zastavit. Tak, tady je perfektní rozseknutí. Díky, meči. Ale teď přichází do akce Rafael. Teď to udělám krásný. Dám na pizzu náplň, aniž bych se ušpinila ruce. Vidíte to? To je skvělý, co? Nádhera. Tak začínám s náplní. Co ještě tohle? Uvízla jsem! Pomohoc! Dokonalá pizza odděl výdenče a jde do pece. Peč se, nejlepší pizza na světě. Tak a můžu zatím zahrát. Oh, Mandy. No nic, dostanu se z toho sama. Zvládla jsem i horší věci. Děkuji rodičům za pevné zoubky. Skvělé, teď ta druhá. Perfektní. Ruce volné a můžu dělat perfektní pizzu. Udělal jsem důlek pro sýr, kolem mě rozmažu omáčku a vyskladám rajčata a salám. Sem dám sýr a teď ji osmáhnu pomocí hořáku. A byla dosti hotová. Tak, co tam je? Je hotová? O, je? Páni, je tak horká? To pálí, pálí! To je tak krásná. Hlavně bych ji sama nesnědla. Tak všichni už to mají hotové a já nějak zaostávám. Musím zrychlit. Vypadá to, že trvalo krásně. A nebyla bych to já, kdybych tam nedala svou oblíbenou zeleninku. Malá Britney sní, ani si toho nevšimne. Ale prostě je jí to. Zbývá to jen upéct. Ať se dělá a já si zatím slíbnu. Oj, pizza už je hotová. Tak, vytáhnu ji. A mám taky hotovo. Mandy, máš to moc krásné, jsi šikulka. Tady jsme již jiní hotovo, tak rychle ochutnáváme. A ta malá Britney velký hlad. Všechny pizzy jsou moc krásné, ale kterou začít? První bude pizza od šéfky. Je to italený sýr, miluju ho. Teď to ochutnám. To je dobrota. Mňam. Tak, co tu máme dalšího? A pizza babičky. Tak hezky voní. Není špatná. A co je tohle? Brokolice? Hrůza, jde se naší brokolici. Fuj, to nechci. Co tu máme dalšího? Páni, to je skvělá pizza. Ale jak mám sníst tak obrovský kus? Jasně, já si ho stroluju. To už je lepší. Páni, ona je ze všech nejlepší. Tak ta vyhrává. Mandy, gratuluju, vyhráváš. Můžeš být na sebe hrdá. Co se díka malá Britney bude chtít? Ukaž nám to rychle. Ona chce sladké palačinky. To je snadné jako facka. Babička a šéfka o sobě nepochybují. Mandy, máš něčím problém? Teď udělám ty nejlepší palačinky v životě Britney. Vezmu si mouku. A dvě vajíčka. Teď tam naleju trochu mlíka. A rozmixuju to mixérem. Do správné konzistence, to je velmi důležité. Teďka polonu těstanou do misky. A do jedné misky přidám trochu barviva. Zase to zamíchám. A budou z toho červené palačinky. Skvělý. Co teď? Jasně. Všechno naleju do sáčku. Červené těsto bude v jednom sáčku a ve druhém to obyčejné. No, teď se vezmu mojí pánev na palačinky a můžu začít smažit.
udělám dvě obyčejné palačinky a dvě červené. Hotovo. Dáme na talíř. Vůně je úžasná. A já jsem právě zadělala těsto. Je to stejné těsto, které dělávala moje maminka. A teď ho naliju do pánve. No, úžasná palačinka. Udělám z nich celou věžičku. No, to je nádhera. A co teď? A jasně. Neuškodila by trocha domácího medíčku. Ach, ta včela všechno snědla. Ta je hladová. No nic, tak si pro něj dojdu sama. Hned se vrátím. Ahoj, moje pruhovaná mimínka. Můžu si vzít med? Nestěžujte si, máte ho hodně. Tak a jsem tady. Donesla jsem si čerstvý med a své pruhované kamarádky. Nebojte se jich. O, palačinky s medem, co může být lepšího? Vypadají tak lahodně. O, kde jsou všichni? Hoj, jsou tak naštvaní kvůli medu? Tady máte, já vám ho dám. Skvělý. Můžu se vrátit ke svému normálnímu vzhledu. Chuj, v tom obleku bylo takový vedro. Strašně se bojím včel. O ne, moje palačinka je v plamenech. Jak to? To jsou ty babičiny včely. Jak jim ty kabrit nedát? Oh, to je marný. Co vymyslet? Jasně, mám čerstvý chleba. A chleb se vyrábí z těsta stejně jako palačinky. Teď jen udělám kulatý tvar, aby si toho sestra Britney rozhodně nevšimla. Tak a je to. Zatím to nepadá tak hodně jako ostatní, ale to hnedka napravím. Chcete pár sladkostí? Vidíte, v kapse jsem měla pár bonbonků. Jaký by to bylo palačinky bez sladkostí? Tak mezi vrsty dám bonbonky. A teď to zakryju. To nejde. No tak, já zpřednutím se slepit lepidlem. Hned. No, tady je. Tak, nalij ho tam. No, a jaka všechno drží pohromadě. I když to nepadá tak hodně, jak jsem chtěla. Tak a na se palačinky potřebuji růžovou nutelu. Ta se nejlépe hodí k palačinkám. Udělám vrstu růžové nutely a vrstu vanilkové nutely. Všechno slepíme a vzniknou výborné palačinky. I když by to mohlo být lepší, chce to ještě více nutely. To je ono, ještě víc. Hotovo. Skvěle, má Britnika všechno ochutná. Britny, neslentej tak, jaké se ti líbí nejvíc? Tyhle palačinky podají fakt divně. Co je v nich? Fuj, to smrdí strašně. Nebudu to ochutnávat. A tyhle vypadají skvěle. A ještě s domácím medem. Ten miluju. To je vůně. A ta chuť, mňam. Moc mi to chutná. Skvěle, babičko. Wow, a co ještě tohle? To je tak roztomilé. Hned to ochutnám. To jsou palačinky pro Barbie. Vypadá to takhle hodně. To je prostě úžasné, kouzelné. Šéfko, rozhodně vyhráváš. Koláni, šéfku, gratuluji. Jsi nejlepší z nejlepší. A ostatním radím, aby se nezlobili. Ještě budete mít šanci vyhrát, ale už jiné výzvě.